Dnes se vydáváme cestou světla. Vítejte v místech, kde se plánuje budoucnost světlometů obrovského počtu aut. Tady v Mohelnici vznikají přední ledky nebo lasery pro auta značek Volkswagen, Audi, Škoda, BMW, ale i Mercedes. Za mnohými od vývoje po výrobu stojí české mozky a pověstně šikovné české ručičky. Uvedu příklad. Přední světlomet z BMW řady 5. Možná ani netušíte, jak složitá a sofistikovaná je to věc. Začneme téměř biblicky. Na začátku byla tma. Pak jsem do Mohelnice přišel z automobilky vzkaz. Budiš světlo. A představujeme si ho tak a tak. A jaký je vůbec první krok? Na řadu přišli vývojáři a počítače. A docela slušný sci-fi. My dostaneme ten jejich design. Oni ani neví, jestli budou vyrobit ty díly, jestli vlastně budou svítit, jestli budou svítit legálně. Tohle my všechno musíme dát dohromady do toho světlometu. Uděláme z těch ploch reální díly, které jdou montovat, které fungují a hlavně teda svítí. Samozřejmě jde taky o to, jak svítí. Dál zůstáváme ve světě počítačů. Budoucí parametry světlometu a jeho fungování se nejdřív testují na virtuálních silnicích. Ve stádiu simulace jsme schopni analyzovat osvit, případně nějaké parazitní světlo. Tato simulace se používá velice často. Od teorie k reálnému provozu. Tady na tom počítači se zkouší, jestli potom na skutečném bavoráku světlomety vydrží různý vibrování, jestli se třeba za deště nezamlží. Další stovky hodin testování. Momentálně zkoušíme kvítání světelné stopy, to znamená to, aby při různých vibracích nebylo to kvítání světelné stopy viditelné, aby neoslňovalo protijedoucí řidiče, v podstatě aby nebylo vidět, že se ta hranice nějakým způsobem třepe. Práci si tu spravedlivě dělí lidé a nejmodernější technika. Až se všechno digitálně odladí, přichází na řadu výroba prototypu, aby se ten spočítaný virtuální vesmír správně protnul s tím naším světem reálným. Víte, že tohle to všechno vyrobili na 3D tiskárnách a že je tady používají už 12 let? Bez nich bychom se dneska už neobešli. Práci nám usnadňuje velice, protože drtivá většina toho, co vidíte, opravdu z těch 3D tiskáren vznikne a my to potom už jenom nějakým způsobem povrchově upravujeme, dáváme dokupy. Pečlivost je na místě, uvážíte-li nelehký život tohoto komponentu. Když sedíte v autě, tak vy jste v teple a v suchu, ale váš přítel světlomet ne, prší na něj. On musí zvládnout mráz a třeba v Africe taky pekelný teplo. On nejen, že v noci nespí, ale teď on je furt pod šerákem. A teď něco nejen pro offroadáky. A až takhle dramaticky světlomet v tom autě může skákat. No a podívejte se na druhou stranu, na tom svícení to není poznat a ani nesmí být poznat, takže tady na této straně. Ale tady. Navíc já ho tam chudáka takhle můžu zavřít, protože to je termokomora a simulujou se tam teploty, pozor, od minus 40 do plus 85 stupňů. Máš šálu? Tomuhle už nebudete věřit vůbec. Tady uvnitř je světlomet. Z téhle strany se simuluje teplo motorového prostoru. Ze zvrchu, že svítí sluníčko a jde nějaký UV záření. Teď je tam přes 50 stupňů. A tady se dělá vítr, který na to všechno fouká, můžou tam dát i déšť. To jsou těžký porodní bolesti zrození světlometu. Vítejte v laboratoři elektromagnetické kompatibility. Jednoduše řečeno, tady se zkoumá, jestli světlomet něco neovlivňuje. Třeba kdybyste zapli blinker, aby vám to nerušilo mobil nebo signál rádia. A naopak se tady zkouší vnější vlivy na ten světlomet. Rušičku nosí překvapivě každý z nás v kapse. Největší vliv, co se týče z EMC, nebo z elektromagnetické kompatibility, tak to může mě dají obyčejný mobilní telefon, který když přiložíme ke světlometu, tak nám může začít publikávat. Samotný mobilní telefon má velké elektrické pole, například voláme, má GPS, má Bluetooth. To jsou všechno bezdrátové technologie, které můžou ovlivňovat ten světlomet. Dvakrát měř, jednou řeš. To platí i pro světlomety. Používá se tady k tomu dokonce zařízení jako v nemocnicích. Dobrý den, to je počítačový tomograf. Ano, máte pravdu. Ono totiž v tom světlometu ty jednotlivé komponenty musí být usazený s přesností na 10 milimetru. Prosím vás, tak mi to zkontrolujte. Určitě. Děkuju. To víš, aby to nějak nešilhalo.
Tak co, zkompletovali jsme ho dobře? Mohu kontrolovat jak třeba správnou kabeláž, co se týče elektroniky, která vede ve světlometu. Jestli dochází například k nějakému skřípnutí drátu, mohu určit, zdali jednotlivé komponenty jsou na svých místech. Když se dívám na výsledek tohohle dílu, tak vypadá to, že váš světlomet je v pořádku. Vnitřnosti světlometu už jsme prozkoumali. Teď jsou na řadě vnější tvary. Proto jsme světlomet postříkali takovou matnou barvou, aby ho stereokamera mohla správně naskenovat. Přesně tak. A mám to potvrzeno. Takovej světlomet je fakt věda. Teď jsme ve světelné laboratoři, kde zkoušíme veškeré parametry světlometu z pohledu světla. Barva, intenzita, rozložení na silnici, míra oslnění. Průběh optimalizace trvá asi půl roku. Během všech těch zkoušek můžeme se světlometem různě pohybovat nahoru, dolů, doleva, doprava, aby nám zbytečně moc nesvítil do příkopy nebo do protisměru. Prostě zkouší se tady úplně všechno. Mimochodem, takovýchhle světelných kin, kde v hlavní roli je světlomet, je tady ve fabrice 12. A když už jsme u těch výrobních kapacit, Tak, skvělý. Máme všechno schválený, změřený, světlomet je OK. Můžeme začít vyrábět, jenomže člověče, kde a na čem? Teď my budeme muset připravit výrobní linku. Dobrý den, tohle to je konstrukce? Ano, budeme potřebovat připravit výrobní linku pro ten světlomet. Připravíme. Slovo problém tady zdá se neznají. Umíme si sami postavit vlastní továrnu. Oproti konkurenci jsme si schopni udržet klíčové technologie doma a neprozrazujeme je dodavatelům případným, které by to sdíleli s naší konkurencí. Co se týká nás, tak po zadání projektu se bavíme o 30 až 50 týdnech, záleží na komplexnosti montážní linky, kterou vlastně musíme vyrobit. Součástí každé montážní linky jsou samozřejmě roboti. Třeba ten se teď učí, aby správně slepil krycí plast se samotným tělem světlometu. Nemůžu říct, o jaký auto to jde, ale na tom robotovi byste to mohli poznat. Poznáte to? Tipujte. Nejlepší z vás odměníme na Facebooku. Já už asi vím, ale neprozradím. Teď aktuálně se nacházíme ve výrobně plastových krycích skel. Vyrábíme to z granulátu, čirý granulát. Je ta plocha, která je průhledná. Tady ten černý granulát, to je vlastně ten obvod toho skla. Tohle to byl původně čirý granulát a tohleto ten černý. Jak to dělají? Nevím, ale vybouchli to. Od této chvíle se světlomety zachází jak v rukavičkách. Potom nám ty kryty světlometů jedou v extrémně čistém tunelu, aby se k ním nedostal prach, protože je musíme ošetřit lakem s UV složkou, aby hodně dlouho vydrželi. Cesta světla by se však dala popsat i nějak takto. Ještě před nějakýma takovýma 8 rokama měli světlomety v autech pár dílů. Žárovka, parabola, nějaký krycí plast nebo sklo. Když si vezmeš moderní ledkovej nebo laserový světlomet, tak ten, kamaráde, těch dílů může mít i přes 200. Český hlavy, české ruce vyvíjejí, připravují, vyrábějí špičkový světlomety pro značky jako je Mercedes, BMW a ten tým je na to hrdý. A co si představit pod pojmem špičkový světlomet? Tímhletím jsme, ale možná teda ještě někteří s tímhle svítí do dneška, to je klasická halogenová žárovka a vedle toho moderní ledkovej modul, chytrej, který je složený ze všech tady těch komponent, co tady mám. Vypadá to hrozně kosmicky, skleněně a elektronicky a tady za mnou na té lince se ty moduly dávají dohromady. Možná to nevíte, ale uvnitř toho ledkového zdroje, když to svítí, bývá teplota kolem 100 stupňů, proto se tam musí dávat chladič, aby nám to teplo pěkně mizelo z toho světlometu pryč. Před 20 lety, když tu vývoj začínal, tak to dělalo kolem 40 lidí na vývoji. Dneska, když se rozhlídnete, je nás přes 500, pořád to není dost. S dnešními požadavky automobilek a komplexními produkty potřebujeme ještě alespoň 200 lidí, abychom byli schopni pokryt všechny projekty. Linka jako taková má zhruba 500 000 světel kapacitu ročně. Tahle linka je unikátní v tom, že spolu s 80 operátorama na ní pracuje dalších 38 kolaborativních robotů. Je to nejautomatizovanější linka v Mohelnici. Mimochodem je dost možný, že na svým autě máte český světla. Ročně odtud z Mohelnice dostane buď přední nebo zadní světla přes 2 miliony nových aut. Prostě český a ručičky osvětlují světové silnice. Kdybych byl mladší a nebyl takovej starý pes, tak k téhle světelné partě chci patřit taky. Víte, jak automobilky zajistí, aby se z hely nešířily informace o dosud tajných modelech budoucích aut? Dočtete se právě teď na webu autosalon.tv.